jsem tady poprvé, jsem tady den a už cítím úplně tu jejich strašně dobrou energii. Jsme se ztratili v obchodáku. Jsme zaparkovali blbě. Já miluju prázdniny. Jako znamená to pro mě hodně. Fakt jo. I teďka ve Španělsku tady, že hoří. Ahoj všichni, já vás moc zdravím u mýho nového videa, tentokrát u vlogu ze Španělska. Dneska je sobota, je tak 5:30 a nám to letí v 5:30, takže za chvilku vyrážíme na letiště. Já jsem nikdy ve Španělsku nebyla a moc se těším. Byla jsem taky na nechtách. Jo, fakt letní, I fucking love them. Máme po kontrole, jsem pípala, tady kvůli tomu, sorry. A jdeme asi nakupovat. Koupíš si něco? Tohle je moje all-time favorite. Já jsem si tady na tomhle letišti tamhle vyhlídla asi 2 roky zpátky, když jsem letěla do Egypta a od té doby je to moje fakt favorite. Loved her. A tak na tobě to voní hezky. Právě nás volali do takový tý. Prostě nás vyhlásili, jakože nahlas. Nás dají do businessu. Co je? Nic. To prý se ptali, jestli jsme zdraví. Takže nás je hodně, jestli dokážeme opustit toto do doby se něco dělat. Jestli jsme v pořádku, no, tak pohoda. Místo u Exitu. Nikdy neseděla u Exitu. Teda, jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? No východ. Nouzový východ. Evropou jsou bouřky a je velký provoz nad Evropou, takže čekáme. Budeme mít zpoždění tak hodinu, takže podle mě se na obědko dostaneme tak ve 4 ráno. Máme auto, je teda asi 11 hodin a ještě máme 3 hodiny cesty před sebou. Cože? To šlo hodně rychle, nějakýho bukování. To je do vlogu. No, vlogísek.
Dobře. Wow. Dobrý. Mocha karta. Moja chát. Se pěkný tady to, že? Kam pojedeme? Jsme na procházce v historickém centru tady té vesničky, ve které bydlíme. A je to krásný. Wow. A ukážu vám tady, vyjeli jsme tady výtahem, tady, protože je to hrozně na kopci. A tady ty uličky. Wow. Po mně to bylo něco jako ajudar, což je jako pomoc, nějaká jako pomoc. Pomoc. Aha. Znamená to radnice. Já miluji tady ty uličky, ty detaily. Ježiš, to je hezký. Náramečky. Hele, To je znak no to je ten Indalo. Mochákaru tady toho městečka. Jak se jmenuje? Indalo? Tohle, jako ten nápad. Tady to mají přímo takhle pandulák jako znak tady toho městečka, mají ho tady všude. Dívejte ty výhledy. S tím? To výhlídkou na kameru. Pojďte, holky. Bomba. Teď jsme nahoře na vyhlídce a vidíme úplně krásně celý pobřeží a hory. A tamhle bydlíme. Tady někde. Vidíte, jak je to hornatý úplně. Vidíte to? To je pot. To je fucking pot. Ty vlastně ne, ty jsem si namočila ve fontáně, ale my jsme šli teďka totální kopec nahoru. Já jsem vycípla. Tady je třeba 40 stupňů. Mají tady všelijaké kytičky, tady je víno. Čau. Další kočička. Jsme v tady tom našem městečku v hlavním jako centru a je tady promítání finále mistrovství světa. Je tady lidí hrozně, je to úplně insane, je tady hrozně dobrá atmosféra. Ty lidi jsou úplně zabraný do toho, I fucking love it. Vám to ukážu. Jsem tady poprvé, jsem tady den a už cítím úplně tu jejich strašně dobrou energii a hrozně to miluju. Oni jsou hrozně energetický, ty Španělé, a i ten jejich jazyk se mi prostě líbí a všechno. Úplně insane. Tagliafico no le sale el remate a Domena Tagliafico, no le coge el amago. Estadística no conoce tantos en plazas, en pueblos, en casas, en revestidos, en respetos. Y siempre la recordará. Y la gente canta con el Ahojte všichni, já vás moc zdravím, už dneska máme nový den, máme pondělí a za chvilku vyrážíme na takovou rezervaci s plameňákama, je to asi hodinku odsaď a pak se jdeme ještě kouknout na nějaký pláže a někam na oběd, takže vás jdu vzít sebou. Jsem asi před 10 minutama vylezla z bazénu
A už jsem zase prostě úplně jak disco koule. Je třeba 11 hodin. This is my outfit. To mají moc vysoko, jo? Já mám plno mincí. Já a plaveňáci. O, vidíš je? Máš zapostavit na to? Vidíš je tam? To je Howard Carter. Topě. Wow! Tady to jsem teďka vylezla. Tady to jsem takhle šla celý, abych vám ukázala tohle. To je tak nádherný. To je tak nádherný. Tamhle v té skále jsem plavala. Cítím se jak někde v Austrálii, někde prostě v H2O se ti přidat vodu. Tady je to tak krásný. Tady mezi tím vším se dá plavat. Tady všude. A tamhle do té skály taky. This is what I'm made for. Jsem tady poprvé a já se tady cítím úplně jak doma, i kdybych to tady znala. Cítím prostě vždycky, když jsem v moři, tak se cítím úplně, mě to hrozně mě to naplňuje, kolem mě plavou ty rybky a to je tak nádherný. Neměla moc dobrý ráno, protože jsem se tolik nevyspala a ještě prostě jsem taková, mám tady nějaký problémky a tak, ale hnedka, co jsem vešla do toho moře, úplně jiný člověk. I fucking love it, tady je to tak nádherný. Doufám, že mě slyšíte, ale já jsem v tady tom vlogu ještě moc vám nepovídala, nic jsem vlastně vám neřekla. Takže já vám všechno řeknu večer, ale teďka se prostě jenom koukejte. Víte, co mě mrzí? Já nemám žádnou podvodní kameru a zapomněla jsem si obal na mobil do vody, takže vám nemůžu přenést to, co vidím vždycky pod tou vodou, ale kež bych vám to mohla přenést, to je tak strašně nádherný. Já ani nevěřím, že by to šlo tak hezky přenést přes ten mobil, ale já bych, každému bych přála tohle vidět. Jak jsem vám předtím ukazovala takovou tu vysokou skálu, tak to je tohle. Teď jsem pod ní a
Dívejte, tady se dá takhle plavat, to se dá proplout. Tamhle, vidíte, ježiš, to je tak hezky. A tady ty skály, tam jsem plavala. Prostě jenom se dívejte. Krabík. O můj bože. A ty jsi asi mrtvej. Oh ne. Dík. Já jsem našla mrtvýho krabíka. Chudák. Dívejte na něj. Já to tady nedokážu přestat fotit, ale už se jdu zase potápět, takže večer vám všechno řeknu. Teď jsem tady zahlídla kraba, ale on mi utek. Jsem si šla pro mobil a mezi tím mi utek. Ach jo. Byl takový pidi, takový malinkatej. Bobby, ach jo. To je brak ocas mořský pany. Ale úplně. Můj bože. Já vás zdravím tady z mýho balkónku, dívejte, jaký to tady mám hezký. Tohle máme takhle před barákem. Jak už jsem říkala, tak jsem vám v tady tom vlogu toho ještě moc neřekla, takže vám jdu teďka něco říct. Bydlíme tady ve městečku, který se jmenuje Mojácar, je to asi 3 hodiny od Malagy. My jsme teda letěli do Malagy a máme půjčený auto, takže jsme si půjčili auto a jeli jsme právě 3 hodiny. Není to ani tak turistický městečko, a je to tady nádherný, má to hrozně hezký vibe. Vypadá to trošku jak v Řecku, takový bílý baráčky, to jste určitě viděli, už jsem tady dávala nějaký videjka, jak jsme byli právě v centru, v historickém centru. Údajně se tady i prý narodil Walt Disney. Zatím se mi to tady hrozně líbí. Jede motorka. Co paní? Já jsem ve Španělsku poprvé a mám z toho strašně dobrý vibe, hrozně miluji tady ty lidi, ten vibe prostě a celý se mi to tady hrozně líbí. A to právě od prvního dne, kdy my jsme vlastně první den měli takový poznávací a takový prozkoumávací, tady byli jsme v obchodě a tak, ale hlavně první den byla neděle a to se hrálo mistrovství světa ve fotbale, finále. A Španělé, že vyhráli, takže tady byly oslavy totální. Až prostě do 3 do rána nám tady troubily auta. My jsme teda se právě byli kouknout taky na plátno velký. Tam bylo milion lidí, ale bylo to úplně úžasný. Potom, jak jsme jeli zpátky autem domů, tak jsme prostě troubili všechny ulice prostě zacpaný Španělama a všichni tady měli vlajky, bylo to úplně strašně dobrá atmosféra a hrozně prostě pěkný jako vibe a je fakt hezký vidět, jak oni jsou takový hrozně energetický a takový spojený a prostě podporují tu svoji zemi a tak a hrozně se mi to líbí. No tak to byl první den. Včera jsme vlastně se byli podívat na takovou pláž a na přírodní rezervaci s plameňákama. Jsme se udělali takovej výletík, asi hoďku odsaď to bylo. A taky moc pěkný, strašně, byli jsme na hrozně krásný pláži a pak jsme se dávali takový mořský plody a tak a prostě po hodině, je to tady úplně úžasný, ale dneska jsme byli na ještě hezčí pláži a já jsem z ní byla úplně hotová, jak jste mohli vidět, jo. Já jsem úplně, to bylo tak nádherný. Docela mě překvapil i ten podmořský svět tady, protože jsme viděli už i meduzy, několik ježků, strašně moc ryb, různý druhy a jako, jak jsme byli právě dneska na té pláži v té skále, bylo fakt strašně překrásný. Ještě byly vlny, docela foukalo, tak to mělo hrozně hezký vibe a bylo to strašně pěkný.
Já jsem z toho úplně hotová, ani nevím, co k tomu mám víc říct, bylo to prostě úplně jak prostě z Austrálie někde. Milovala jsem to, miluji to doteď. My jsme teďka teda přijeli právě z té pláže, já jsem ještě byla v bazénu a osprchovala jsem se a teďka jdu dělat véču. A zítra jsou tady trhy, zítra je středa a jsou tady právě trhy. I'm fucking excited na trhy prostě. Jako na trhy to je jedna z věcí, na kterou jsem se tady fakt těšila. A jsem právě viděla nějaký videa, že tady v Mochákaru jsou fakt dobrý ty trhy, takže doufám, že je pořádně pošopíkuju. A dneska jsem si kopla už taky pár věcí, mám tady ten náramek, mám novej. To jsem si kopla předevčírem. Dneska jsem si koupila tady ten Mochákar náramek. A takový šaty černý jsem si kopla se sluníčkem, vám pak ukážu. Já jsem zatím absolutně spokojená. Je tady třeba 34 stupňů denně, nebo 32 přes den, ale jak je tady dusno a vlhko, tak je to fakt jiný než v Česku. Ale já si nestěžuju, já čekám na leto celý rok, takže já si nestěžuju. Já doufám, že jsem mi řekla všechno, když tak se vám ještě ozvu. No určitě se vám ozvu, že jo? No, v pátek jedem ještě do Alhambry. A to už se asi nebudeme vracet sem do Mochákaru, ale zůstaneme v Malaze potom. Ještě nemáme hotel, ale tak vymyslíme. Ne, já to tady miluju a už končím. Už malu blbosti. Lidi, ale já jsem spocená až na prdeli a to jsem se sprchovala 5 minut zpátky. To je hrozný. My ještě nemáme klímu, jo. Takže my máme větráky teda, ale bez té klímy je to docela... Máme klímu v autě. Ale ne, dá se to. Večery jsou tady už takový dobrý, chladný. Takže tak. No já už miluji fakt blbosti, takže se s váma loučím a ozvu se vám pak. Tak to přejeď. No. My tady počkáme. My jsme se ztratili v obchoďáku. Jsme zaparkovali blbě. A teď jdeme přes obchod zpátky. Teď nám zase nejde lístek. Už to jde? Tak schválně. Blíž? No. Jej! Wow. A oni tam psali, jako, když ti to nejde, tak máš jít. Ahoj. Já jsem vám toho dneska tolik nenatáčela, protože my jsme ráno vstávali brzo na trhy, který byly docela na hovno. Tam jsem vám nic netočila, protože to prostě byly takový čínský obchodíky. Mysleli jsme, že to bude víc lokální a tak, ale nebylo. Takže tam jsem vám nic netočila, ani jsem si nic nekoupila. A odpoledne jsme vyrazili na takový ty prolejsky na vodě. Takový ty nafukovací prolejsky na vodě. A bylo to na přímém sluníčku, takže my jsme tam strávili asi hoďku, bylo to úžasný. Bylo to sranda a tak, ale já mám podle mě úžeh, nebo já nevím. Hello guys, my jsme právě na pláži, doufám, že mě slyšíte. A já jsem dneska úplně off. Já jsem po včerejšku, po těch prolejskách na té vodě, já jsem úplně off, mě bolí hrozně ruce. A jsem taková jakože... no ale dneska vám už něco víc natočím snad. A dneska večer už si balíme a zítra jedeme do Alhambry na výlet. A pak do Malagy. A včera jsme bukli ubytko do Malagy na 3 dny. A v pondělí pak už letíme. No v úterý, já nevím, v pondělí v noci letíme. On ne na veřejný, my jsme na městský pláži. My jsme většinou chodili na takový ty úplně prostě neměstský, takový ty víc v přírodě, prostě s těma šutrama a tak. Tady ve Španělsku to hrozně jedou židličky, jo. Tady mají prostě všichni židličky. A my jsme to zakempili tady pod takovouhle stříškou. Taky máme židličky.
poraďu. Oni vypadají jako mořská pana prostě. Já jsem se dneska zbudila a byla jsem taková off, já jsem vám to i říkala tady na pláži, že jsem se prostě necítila moc dobře. A teďka jdu z pláže a cítím se nejlíp, prostě teď tím mořem. Prostě bylo moře a asi nevím, no prostě dívejte, koukejte. To je tak pěkný. Wow. Je milu plavat s těma rybičkama tam a prostě se tam s nima povídat. Dneska tady bylo i hrozně moc ježků a viděla jsem takovou barevnou modro-žlutou rybku. To je náš cíl. Můžeme se rozmyslet, že to taky říká tam a nebylo tím super. Jsme přijeli z té nejhezčí pláže na světě. Nejhezčí pláž, na který jsem kdy byla. She was so pretty. My jsme teďko v centru zase toho Mojácaru, kde jako bydlíme. Byli jsme na úplně super večer a zase je tady nějaký divadlo, je tady hodně lidí a je to miluju, je to krásný. Mají tady nějaký divadýlko. No my máme vlastně poslední večer tady, takže jdeme ještě na zmrzku a jdeme ještě to tady projít. A pak už jdeme domů. Na fronta na zmrzku, co? Klub slušně, pěkně, řekl bych, má tlamu. Ano. My jsme dneska stávali dřív, abychom stihli všechno uklidit a hlavně, abychom stihli dorazit sem. Teď jsme v Alhambře, za chvíli budeme dovnitř. Je to vlastně takový palác a má zajímavou historii. A já vám se dám asi voice over a všechno vám povím. Dneska je v Mojácaru, odkud jsme odjeli, 40 stupňů. Tady je tak 34, teda, no, asi 34, 35. Lidi, já vám povím, fakt se potím. Fakt dost. Ta prohlídka toho paláce je tak na 5 hodin. No, ale večer jdem pak na ubytko. Máme buknutý takový baráček. Je to asi 3/4 hoďky od Malagy a kousek od moře, takže asi půjdeme ještě do moře pak večer a v pondělí nás čeká Malaga. No, v neděli já ani nevím, co je za den. Ale I love it.
Jak už jsem říkala, tak Alhambra má hrozně zajímavou historii, ale taky jsem říkala, že je to vlastně palác, což není tak úplně pravda. Alhambra se nachází v Granadě a je to vlastně jeden z nejvýznamnějších komplexů v Evropě, patří i do UNESCO. Není to právě jenom palác, jde o rozsáhlý areál, který v sobě kombinuje středověkou vojenskou pevnost, královské paláce a navazující zahrady, které se právě mohly vidět a mně se líbily asi i ze všeho nejvíc. Tohle, na co koukáte, je asi takový ten nejikoničtější, nejznámější pohled na Alhambru. Když se vrátím zpátky k těm zahradám, tak těm se říká Generalife, takhle bych to přečetla, a je to vlastně samostatné venkovské sídlo a odpočinková oáza. Nejzajímavější pro mě byl jejich vodní systém, protože středem prochází 48 metrů dlouhý vodní kanál, který jim sloužil jako přirozená klimatizace a fakt to fungovalo, bylo tam jakože chladněji. Celá Alhambra je postavená ze sádry, není to vlastně kámen, jak by se mohlo na první pohled stát, a takhle je tam hezky vidět na tu Granadu. Až tamhle vzadu jsme byli taky a tohle je právě vodní schodiště. Je to jejich vlastně takový unikátní architektonický prvek v horní části těch zahrad. Neustále tam takhle proudí voda, to mi přišlo úplně krásný a fakt tam bylo příjemně, protože my jsme tam byli v těch vedrech a tohle bylo fakt super. Po celý Alhambře taky byly pítka s pitnou vodou, logicky, takže tomu dávám plus. Název Alhambra pochází z arabského Alhambra, což znamená červená, a odkazuje na odstín cihel a udusané hlíny použité v dávnějších hradbách. Ve 13. a 14. století Alhambru vybudovala maurská dynastie Nasrovců, která v té době vládla Granadskému emirátu. Kromě těch zahrad se nachází v Alhambře právě třeba ty nasrovské paláce, Alcazaba nebo palác Karla V. Všechno vám pak ukážu. Jak jsem vám říkala o tom ikonickém pohledu na Alhambru, tak Patio de los Leones nebo Lví nádvoří, který teďka vidíte, tak je považováno taky za naprosto jako vrchol a symbol celé Alhambry. A na rozdíl od veřejnějších částí komplexu sloužilo toto nádvoří jako zcela soukromá část panovníkova sídla. Já to házím hrozně odborně, čtu to tady prostě z článku, ale kdybych vám měla říct nějaký můj jako osobní pohled, prostě jak se mi to líbilo, teď mi se to fakt moc líbilo, je to tam strašně takový jako fotogenický, hrozně barevný, nejvíce mi tam asi líbila právě ta voda, jak jsem vám říkala, že to tam fakt jakože je takový chladnější v některých částech. Třeba tady bylo další jezírko a v těch vedrech to jako fakt oceníte, byly tam i moje oblíbené lekniny a potkali jsme i žábu. Potom, co jsme prošli ty zahrady, paláce a i třeba to nádvoří, tak jsme potom šli do té Alcazaby. Alcazaba je nejstarší čistě vojenská část Alhambry, která sloužila jako strážní pevnost a z těch jejich věží je přímý výhled na celou Granadu i na pohoří Sierra Nevada. Tady ta věž, na který jsme právě stáli, ze který je tohle video, se jmenovala Hlásná věž, takže prostě naše věž, chápete? Alhambru moc doporučuju, bylo to tam krásný. Hello, my už jsme teďka konečně na novém ubytku a já vám to tady jdu všechno ukázat, protože je to hezčí, než jsme čekali a I just love it! Já jsem fakt ráda, že jsme bookli tohleto ubytko, že jsme prostě jeli na jiný ubytko, než bychom zůstali v Mohákaru, protože tady, to městečko se jmenuje, to nevím, to vám tady napíšu, a je to tady hrozně nádherný. No nic, let's go house tour. Konečně klímu, předtím jsme ji neměli. No nic, tohle je ještě jedno patro, to vám pak ukážu. Ale tohle to je naše patro, jo. Tady spinkám já. Máme větrák. Tady spinká brácha s jeho přítelkyní. Roztomilá. Jdeme dál.
Look at this. Máme výhled na hrad. Jo. A tady vidíte úplně všude. Máme i more. Jo. To budou hrozný záběry, ale já mám radost a chci vám to ukázat. Jsem taky chopped as fuck, protože že jo, my jsme strávili asi 3,5 hoďky v té Alhambře, kde jsme chodili po těch palácích. I'm tired as fuck. Ale ještě jsme jeli teďka tu 3/4 hodinku sem, šli jsme něco pokoupit k moři. Teďka jsme na ubytku a jdeme asi zpátky do moře, protože byly obří vlny a to my chceme. Já jsem by the way tady ten vlog začala stříhat a poslední 2 dny strašně milu, ani se natáčím, takže já už přestávám mlít, ale jenom jsem vám to tady chtěla ukázat a jdu vám to tady všechno natočit. Tohle je náš výhled. Fuj, co to je? To je rádio? Ne, to je nějaký počítač. Wow. Jo, ještě jsem vám neukázala tady tu terásku, to vám ještě ukážu. Hele, barbecue, nebo ukazovala jsem vám to vlastně, no. A tady máš světýlka. Jo, tady se bude papat. To je všechno, já už přestávám lít a my se jdeme koupat. Stop. Fail number tak 5. Tuhle dovolenou nejde nám koupit lístek na zaparkování. To nevadí, jsme ve Španělsku, to se vyřeší. Jo. Jo. Teďka jsme zase na trochu jiný pláži, než jsme byli včera večer a jdeme tady šutrama nahoru, na šutry. Vidíte. Tamhle jsme se koupali. Jak je to napůl. Mě celou noc tam, myslím, psal. Nemáš tam ten název. Dobrý.
Jsme kousek od našeho baráku v centru města, tady je hrad, na který teda jdeme až zítra, protože dneska měli jenom do 8 a to už jsme nestihli. Ale ty uličky v tom centru, já bych tam chtěla žít. Ty uličky s těma kytičkama, to je tak pěkný. Já se sem stěhuju do těch uliček, přesně do těch uliček se já jednou přestěhuju. To je tak pěkný. A tady ty výhledy. Tam je moře. Jako pardonek, děti, kteří se tady hrajou. Jo. Výhled na moře, výhled na hrad. Toto vypadá jak takový ty čističky v myčce, takový to, jak dělají. Jdeme na další úplně nádhernou pláž. Zatím vypadá nádherná, musíme to celý tady obcházet. Já vám to ukážu. My parkujeme tam až úplně za kopcem. Museli jsme to takhle celý tady obejít a jdeme. A ta pláž je tam. Asi si dáme paelu. Nebo paelu. Si pálu. Paella neexistuje. Já jí to vysvětlím. Řekni, že chceš paelu, která... Jo, už to Paelu jako ze Sevilly. No. No to jí řekni. A oni budou jakože, aha, tak ty jdeš ven. Vidím světlo na konci tunelu. Jo, to je pěkný. Paddle surf. Tak lidi, dneska je to mega studený a mě nic nezastaví. Dívejte na tu vodu, to je úplně průzračný. Tohle musíme vyjít. Jakoby nemusíme to vyjít, ale chceme zkratku, takže tohle musíme vyjít. Ale jdou tam lidi, teď tam jdou lidi. Tak dobrý, tak to sejdem nějak, vyjdem. To jsme vyšli. Počkej, co? Smál na mě. Jako u toho choriza? U toho čura. Teda. Až ze zhora tam. Jo? Tam jdem. Jakože chci říct, že jako není malý. Dobré ránko, já vás takhle naposledy zdravím z naší terásky, z naší střechy a taky asi naposledy ze Salobroni. Jmenuje se tohleto městečko se jmenuje Salobreňa. My tomu říkáme Salobroňa. Jmenuje se Salobreňa a my tomu říkáme Salobroňa. Tak. My jsme tady strávili 3 dny, ty 3 dny byly nádherný
Tohle to městečko je hrozně takový živý a ta jejich asi největší dominanta je právě tady ten hrad, který tam ty výhledy, já jsem z toho byla úplně hotová. Je to tady nádherný, lidi jsou tady jako super, je tady hodně lidí, my jsme čekali, že to městečko bude menší, ale je tady hodně lidí. A my jsme vždycky ty dny trávili tak jako u pláží nebo na trhu jsme byli a večery vždycky zase tady na střeše nebo nějaký noční procházky, jak jste mohli asi vidět všechno. A mě to je hrozně jako líto, že se musím tady s tím loučit, protože já bych tady zůstala. Je většinou z dovolený, nevím, jestli se těším domů, většinou ne, ale chci mít už takový jako klid svůj a jakože takovou ty svoje věci pohromadě a tak. Ale tady mi to vůbec nevadí, abych tady prostě zůstala. Žila bych tady svůj sea life, potápila bych se každý den a byla bych spoko. Taky jsem si uvědomila, že prostě ten problém, který já mám přes rok, jak se docela trápím, tak to je prostě tou školou. Možná i Českou republikou. Já miluju prázdniny. Ne, já jsem hrozně vděčná za to, že jsem tohle vůbec mohla zažít. Protože se dějou šílené věci teďka ve světě a všude. A já se tady prostě ležím na pláži, potápím se a jako znamená to pro mě hodně. Fakt jo. I teďka ve Španělsku tady, že hoří, nevím, u Madridu něco hoří a takhle a my prostě jsme tady v chillu. Nedá se nic, ale já jsem chytla úplně nějakou řeč tady dneska. Ale my teďka vyrážíme asi za půl hoďky nebo za hoďku do Malagy. Vlastně máme před sebou poslední den, poslední výlet, kdy dneska chceme projet právě Malagu, tak nějaký základní památky, nějaký obchody a pak večer letíme. Myslím, že tam máme být snad v 6 na tom letišti, no v 6 nám to letí, já nevím. Nějak takhle. Doma v Česku budeme asi tak ve 2 ráno, myslím. Tady je tak nádherně, doma je prej hnusně, ale má se oteplit. Mají být 40, jak přiletíme, takže z tepla do tepla. I'm gonna miss it so freaking much. Prostě výhled, chápete, že já mám prostě ze střechy výhled na tady ten nádherný hrad a na moře? I just really love Spain. Ta paní tady má strašně hezký kytičky. Miss you. No, Počkej. Wow. Vale. Šílený, jdem tamhle. To nedám. Pěkný, ale je vedro. Jako to nevím, jak to vyšlo. Po co je, Mracku? Jdeme vlevo, máš Jak jsme to vyšlápli, vůbec nechápu jak. Je fakt vedro, nebo jako ono je třeba 30 stupňů, což je v pohodě, ale jak jdem do toho kopce a je to fakt krpál to byl, tak jsme to, ale zvládli jsme to. My jsme úplně nahoře, tam jsme teda nešli do té, jakože toho hradu, do té věže, whatever, ale jsme tady teďka na vyhlídce. Hola Malaga, dívejte.
Ta jachtička. Můžu si pešat kvůli tomu. No. Tak, už máme odevzdaný auto a za chvilku jedeme na letiště. Je tak 5:30 a nám to letí ve 8:45. Já jsem strašně čebe, jsem úplně masná, už jsem úplně olepená. Ale dám si refresh na letisku a bude to dobrý. Čauky guys, já už vás zdravím z letiště. My čekáme, než nám otevřou gate, letí nám to asi za půl hoďky. Dnešek byl takový šílený, už jsem docela dost unavená, protože my jsme se ráno museli dobalit. Pak jsme jeli asi hoďku do Malagy a dnešek jsme strávili vlastně v Malaze, kde jsme to tam tak nějak jako různě prochodili. Jsem vám i něco natočila, ale spíš jsem se to snažila si jako užít. Koupila jsem si i pár věcí, možná vám dělám haul na TikTok, nebo tak. Mluvím jak idiot, ale už jsem fakt úplně mimo. Já jsem se, že ho nesprchovala, jsem se tak jako ošplíchla na záchodech, převlíkla jsem se a jsem taková ještě furt ulepená a fakt mě bolí nohy z dneška, protože jsme prostě šli na takovou obří, vysokou prostě stavbu. Prostě na nějakou vyhlídku jsme šli, bylo to dost do kopce a bylo mi vedro. Jaký? Ale bylo to pěkný, Malaga je pěkná. Já už nic nebudu říkat, já fakt mluvím jak idiot. Chtěla jsem si teďka koupit drátový sluchátka, abych měla mikrofon, ale neměli je tady. A to je jedno. Za chvilku letíme, já se vám pak ještě ozvu. A to bude všechno asi už. Letiště tady hodnotím tak 7, nic extra, nevím prostě. Dobrý, už fakt miluji lidi. See you. Lidičky do prdelky, tady je 17 stupňů. Já jsem právě dostříhala ten vlog a nemám konec, co jsem to vlastně neukončila, takže tímhletím bych vám chtěla hrozně poděkovat, pokud jste to sem někdo dokoukali. Doufám, že to sem někdo dokouká, jestli jo, tak budu moc ráda za like nebo za nějaký komentář, jestli se vám to líbilo, nebo co byste změnili, nebo tak. A za chvilku ten vlog vyjde, takže doufám, že se vám bude líbit a to je asi všechno, mějte se krásně.